Dobrý den, jmenuji se Jack Smith a já se jmenuji Carol Matriciana. Vítejte u dalšího dílu Pohanské invaze. Minule jsme zkoumali historii, teologii a celosvětový vliv církve Ježíše Krista svatých posledních dnů, tedy mormonů Josefa Smithe. Zjistili jsme, že v samém zárodku mormonského učení je víra v to, že byl Joseph Smith povolán Bohem, aby byl novým vůdcem opravdové církve a že jen on sám měl být pomazaný Boží vůle na zemi. Jedno ze zjevení, které Smith prý dostal, je víra, že se můžeme stát bohy skrze opravdovou věrnost mormonskému učení a věrnost mormonské církvi. Co musí člověk udělat proto, aby se stal Bohem? Odpověď leží v množství zvláštního a tajemného učení, magického oblečení, křtu mrtvých, mnohoženství, krevní přísahy, vykoupení krví, duchovních dětí, nebeského sexu, tajných rituálů a okultní praxe. Dnes budeme zkoumat tajemství mormonské církve a zavedeme vás za zavřené dveře neprostupného mormonského chrámu, abychom objevili tajemné záhady chrámu zkázy Josefa Smithe. Jedinečnost mormonů je v tom, že jde o první úspěšný pokus o to, aby se pohanství mohlo vydávat za křesťanství. Rituály prováděné v mormonských chrámech jsou dvojího typu, pro živé a pro mrtvé. Oba rituály jsou identické. Ten druhý se však praktikuje s někým, kdo zastupuje mrtvého, jenž, jak mormoné prohlašují, čeká v duchovním vězení. Říkají, že když duše zemřelých podstoupí rituál, mohou jít do ráje, domova všech dobrých mormonů, kteří umřeli. Tato myšlenka je opakem biblického učení, které zakazuje komunikaci s mrtvými. Podobné praktiky se považují za čarodějnictví a magii. Tisíce nových konvertitů přichází k mormonům díky jejich širokému misionářskému programu. Na neštěstí ale mnoho z nich nezná ani jejich pravou víru, ani to, co se odehrává uvnitř chrámu. Jako odpověď na mnoho stížností byly natočeny dva filmy. Boží tvůrci a Chrám božích tvůrců, které poprvé veřejně ukázaly rituály v mormonském chrámu. Salt Lake City, Utah. Mezinárodní ústředí jednoho z nejrychleji rostoucích náboženství na světě. Mormonská církev, která je také známá pod názvem Církev Ježíše Krista svatých posledních dnů, má dnes přes 5 200 000 členů na celém světě. Za dalších 50 let se má rozrůst o více než 70 milionů členů. Církev mormonů byla založena roku 1830 Josephem Smithem, který tvrdil, že jako 14letý chlapec byl navštíven mimozemšťany, kteří mu přikázali, aby založil jedinou pravou církev. Krátce po jeho smrti roku 1844 Brigham Young, druhý prorok této nově založené církve, vedl pouť věrných mormonů přes americké plantáže, kteří se nakonec usadili v údolí Velkého solného jezera, nyní hlavního města státu Utah. Dnes je v tomto státě přes 70% mormonů. Počáteční růst byl možný také díky praktikované polygamii mezi různými vedoucími a členy církve. Mormon a jeho mnoho žen mohli mít i 50 dětí a ty všechny byly vychovávány jako mormoni. Thelma Gear je bývalá aktivní mormonka a autorka knížky Mormoni, matka a já. Je pravnučkou odsouzeného mormonského atentátníka Johna D. Lee. Můj pradědeček John D. Lee byl jedním z průkopníků, jenž měl 19 žen a 64 dětí. Vzal si jednu vdovu a její 4 dcery. Jedna z těchto dcer byla moje prababička. John D. Lee má přes 5000 potomků, většinou mormonů.
Dnes růst pokračuje. Finančně je církev mormonů jedna z nejbohatších společností v Americe. Denně má z obchodů výtěžek asi $4 miliony. Vlastní pozemky vyňaté z daňových povinností ve všech 50 amerických státech, Evropě, Asii, Africe, Austrálii a Jižní Americe. Stovky milionů dolarů přinášejí členové každoročně do církve v rámci povinných desátků, jenž představují vysoké částky z jejich příjmů. Domy, ve kterých se mormoni v neděli scházejí k bohoslužbám a různým aktivitám, se staví asi 2 za den po celém světě. Velmi se liší svou funkcí od těch mála mormonských chrámů, které existují. Uvnitř chrámů se praktikují pouze mystické rituály a jsou rezervovány jen pro elitní skupinu těch nejvěrnějších a sebeobětujících se mormonů. Ed Decker strávil mezi mormony 19 let, je bývalým starším a chrámovým mormonem. Nyní je ředitelem živých svatých a bývalých mormonů pro Ježíše a také spoluautorem bestselleru Boží tvůrci. Jako mormoni jsme sami sebe nazývali pravými křesťany, protože jsme se nad ostatní křesťany cítili nadřazeni, protože jsme měli mnoho písemných dodatků k Bibli. Měli jsme živého proroka a mnoho nových informací. Když jsem byl mormonem, tak jsem já, moji ostatní přátelé z církve i naši vedoucí věřili, že takzvaná křesťanská církev byla opravdu děvkou Babylonu a chrámové rituály nás učili, že křesťanské církve byly vedeny těmi, kteří jsou zaměstnanci satana. Kvůli velkému rozdílu mezi mormony a biblickými křesťany jsme vydali animovaný film, který ukazuje, o čem opravdu je mormonská teologie. Mormoni učí, že triliony planet byly roztroušeny ve vesmíru a byly ovládnuty různými bohy, kteří byli dříve lidé jako my. Říkají, že kdysi dávno na jedné z těchto planet bylo počato duchovní dítě Elohim, jedním bohem a jeho ženou. Později se toto duchovní dítě narodilo lidským rodičům a ti mu dali lidské tělo. Díky poslušnosti mormonskému učení, smrti a vzkříšení dokázal Elohim, že je ctihodný a byl povýšen na Boha jako jeho otec před ním. Mormoni věří, že Elohim je jejich nebeský otec, jenže žije se svými mnoha ženami na planetě nedaleko záhadné hvězdy Kolob. Tady Bůh mormonů a jeho ženy produkovali nekonečným nebeským sexem miliony duchovních dětí. Aby se rozhodlo o jejich osudu, hlavní z mormonských bohů svolal velký nebeský kongres. Oba nejstarší synové Elohima, Lucifer a jeho bratr Ježíš, tam byli přítomni. Byl přednesen plán, aby se vybudovala planeta Země, kam by byly duchovní děti poslány, aby na sebe vzali podobu smrtelných těl a naučili se rozeznávat dobro od zla. Lucifer se postavil a navrhnul, aby se stal spasitelem tohoto nového světa. Chtěl všechnu slávu pro sebe a plánoval přinutit každého, aby se stal Bohem. Oproti tomu mormonský Ježíš navrhnul dát člověku svobodu volby jako na jiných planetách. Následovalo hlasování, které potvrdilo návrh mormonského Ježíše, který se stane spasitelem planety Země. Rozlobený Lucifer lstivě přesvědčil třetinu duchů určenou pro Zemi, aby se s ním vzbouřili. Tak se Lucifer stal ďáblem a jeho následovníci démony. Byli posláni na tento svět a navždy ztratili těla z masa a krve. Ti, kteří v bitvě zůstali neutrální, byli prokleti a narodili se s černou kůží. To je mormonské vysvětlení černé rasy. Duchové, kteří nejúdatněji bojovali proti Luciferovi, se narodí do mormonských rodin na planetě Zemi. Budou to lidé se světlejší kůží, bílí a hezcí, jak je popisuje kniha Mormonů. Dřívejší mormonští proroci učili, že Elohim a jedna z jeho božských manželek přišli na zem jako Adam a Eva, aby založili lidský rod.
Tisíce let později se Elohim v lidské podobě znovu vrátil na zem z hvězdné základny Kolac, tentokrát proto, aby obcoval s Pannou Marií, aby dal Ježíši lidské tělo. Když Ježíš Kristus dospěl, vzal si nejméně 3 manželky, Marii, Martu a Marii Magdalénu. S těmito manželkami mormonský Ježíš, kterého přímým potomkem je prý Joseph Smith, údajně splodil mnoho dětí před svým ukřižováním. Podle knihy Mormonů po svém vzkříšení přišel Ježíš do Ameriky, aby kázal indiánům, o kterých Mormoné věří, že jsou to praví Izraelité. Tak Ježíš mormonismu založil svou církev v Americe stejně jako v Palestině. Kolem roku 420 indiánští Izraelité s tmavou kůží, známí jako Lamanité, ve velkých bitvách vyhubili všechny bílé nefity. Předpokládá se, že nefické záznamy byly napsány na zlatých talířích a ukryty Moronim, posledním žijícím nefitem na vrchu Komora. 1400 let později mladý hledač pokladů jménem Joseph Smith, který byl znám pro své neuvěřitelné pohádky, prohlásil, že objevil stejné zlaté talíře poblíž svého domu ve státě New York. Mormoni ho nyní uctívají jako proroka, protože prohlásil, že měl vidění z duchovního světa, ve kterých dostal příkaz založit mormonskou církev, protože všechny křesťanské věrouky jsou špatné. Byl to Joseph Smith, který se stal původcem většiny těch zvláštních doktrín, o nichž dnes miliony lidí věří, že jsou pravdivé. S zachováváním přísného kodexu finančních i morálních požadavků a praktikováním tajných chrámových rituálů pro živé i mrtvé, svatí posledních dnů doufají, že dokáží svou způsobilost a tak se stanou bohy. Mormoni učí, že každý musí při posledním soudu stát před Josephem Smithem, mormonským Ježíšem a Elohimem. Ti mormoni, kteří jsou označeni při ceremonii věčného manželství, očekávají, že se stanou polygamními bohy v nebeském království, budou vládnout jiným planetám a splodí během věčnosti nové rodiny. Mormoni děkují Bohu za Josepha Smithe, který prohlásil, že pro nás udělal více než kterýkoliv jiný člověk, včetně Ježíše Krista. Mormoni věří, že zemřel jako mučedník, prolil svou krev za nás, abychom se i my mohli stát bohy. Ed Decker, který figuruje ve filmu Boží tvůrci, byl oddaným mormonem více než 19 let. Minule jsem ho požádala o vysvětlení významu mormonských chrámových ceremonií. Ede, jaký byl osobní zájem Josepha Smithe o okultismus? Joseph Smith, první prorok mormonské církve, se o okultismus zajímal spolu se svou rodinou. Zajímali se o nekrománii, což je vyvolávání duchů zemřelých, zajímali se o hledání skrytých pokladů za pomoci mystických prostředků, zajímali se o něco, co nazývali lidovou magií. Mohl byste nám vysvětlit, jak přenesl Joseph Smith některé okultní praktiky a věrouky do mormonské církve? Vážně se o to zajímal a když založil mormonskou církev, přenesl okultní síly do samotných mormonských chrámových rituálů. Lucifer je v rituálech hlavním instruktorem. On je, samozřejmě v mormonismu, doslovným bratrem Ježíše. Vše, co se učíme na počátku částí samotných mormonských chrámových rituálů, pochází z Luciferových úst. On nám to říká. V mormonském chrámovém rituálu první věcí je to, že jdeme do spodní části chrámu. Sleknou nás do naha a dají nám malý oděv podobný ponču a pak nás kněží umývají a pomažou každou část těla vodou a olejem.
Nad každou částí těla se zpívá se zvláštními významnými požehnáními, které umožňují správné fungování příslušné části těla. Když toto skončí, dají vám tajné mystické jméno a pár magického dlouhého spodního prádla, které musíte nosit po zbytek svého života. Na prsou, pupku a kolenou tohoto spodního prádla kněžství jsou označení čtverce, kompasu a pravidel svobodného zednářství všech věcí. Když jdete nahoru a oblečete si zbytek svého bílého oděvu, můžete sledovat scénu, ve které se odehrává, jak Lucifer učí Adama a Evu, jak se mohou stát Bohem a bohyní tím, že snědí ovoce stromu. Když Adam pojí kousek jablka a stane se vševědoucím, obrátí se na Lucifera a říká: co je to za zástěru, kterou nosíš? Lucifer odpoví: je to emblém této moci a kněžství. Poté se rituál zastaví a každý z účastníků dostane instrukci, aby si oblékl svoji vlastní zástěru z fíkového listu, která je samozřejmě zástěrou ze zeleného fíkového listu. A Bůh tu zástěru z fíkového listu odvrhl v Genesis 3. kapitole, ale zde ji nosíme jako symbol naší moci v mormonském chrámu. Zástěra, kterou nosí Lucifer, má vševidoucí oko Osira, čtverec a kompas a také pravidla svobodného zednářství. Celý základ mormonismu je spojen se svobodným zednářstvím. Joseph Smith byl zednářem. Zednářská lože v Illinois byla největší svého druhu. Přes 1400 mormonů byl členy zednářského řádu. Brigham Young a další 3 prezidenti církve byli zednáři vysokého stupně a mormoni. Dnes je v křesťanské církvi hodně zednářů. Proč vlastně není svobodné zednářství slučitelné s křesťanstvím? V zásadě, Carol, je svobodné zednářství pohanstvím až ke kořenu. Je to uctívání Bála a křesťané, kteří jsou zapleteni do svobodného zednářství, skutečně přinášejí kult Bála do sboru. Mormonská církev a některé pohanské praktiky mormonů v mormonském chrámu pocházejí ze svobodného zednářství. Krevní přísaha, při které se přísahá, že si probodnu hrdlo od ucha k uchu, nebo si dám vytrhnout jazyk, rozpárat prsa a srdce nebo břicho a vnitřní orgány či střeva si dám vylít na zem, to jsou přísahy mormonů a krevní přísaha zednářů. V židovsko-křesťanské Bibli je Lucifer považován za stělesnění zla kvůli své vzpouře vůči Bohu. V mormonismu je však Lucifer hrdinou, protože pokud by Lucifer nenavedl Adama a Evu ke vzpouře proti Bohu, pak bychom nikdy nevěděli, že se máme sami stát bohy. Mormoni považují pád člověka za zamaskované požehnání, které otevřelo dveře božství pro lidi. For the human race. Chrám se svými tajnými rituály a zpěvy je srdcem a duší mormonismu. Každý mormon, který očekává, že se stane bohem, musí být oddán v ceremonii věčného manželství. Každý předcházející křesťanský nebo civilní sňatek nemá pro mormona, který pracuje na svém božství, význam. Toto autentické znovu ustavení ceremonie mormonského chrámu bylo poprvé představeno ve filmu Boží tvůrci. Protože většina mormonů nesmí vědět, co se odehrává uvnitř chrámu, mormonští vedoucí považují pouhé zhlédnutí tohoto filmu za dostatečný podklad pro okamžité disciplinární řízení, včetně možné exkomunikace z církve. Bratře Prete, majice autor Chuck Sackett, který je bývalým zaměstnancem mormonského chrámu, se zúčastnil tisíce ceremonií za období 9,5 roku a vedl mystický bálův rituál v Los Angeleském chrámu v Kalifornii. Po vstupu do chrámu jsou ženy a muži odděleni. Tihle nováčci nebo patroni nejprve vstupují do šatny, kde dostanou pokyn, aby svlékli všechno oblečení, které pak dají do skřínky a zamknou na klíč. I jejich nahá těla jsou oděna do ponča, plachty, která se jmenuje štít. Myj ti hlavu, aby se tvůj mozek a intelekt stali čistými a aktivními. Tvé oči, abys viděla jasně a rozlišovala mezi pravdou a lží. Tvůj nos, aby voněl. Obřadní umývání, pomazání a požehnání jsou pak prováděny na každé části těla chrámovým zaměstnancem. Tvá prsa, aby byla schránkou čistých a čestných principů.
tvé vnitřní orgány, aby byly zdravé a správně fungovaly. Nováčci jsou pak oblečeni do oděvu svatého kněžství, který se od této chvíle musí nosit 24 hodin denně, každý den v roce, s určitými výjimkami pro veřejné atletické turnaje a koupání. Mnoho zbožných mormonů však oděv neodkládá ani během pohlavního styku. Bude to pro tebe štít a ochrana před mocí ničitele, dokud neskončíš svou práci na zemi. Toto magické spodní prádlo funguje jako okultní talisman, který poskytuje nositeli ochranu před satanskými silami a jejich strašnými důsledky tak dlouho, dokud jsou nošeny a dokud jsou dodržovány chrámové sliby. Když mormon prochází chrámem, aby přijal svá práva, dají mu pár tohoto svatého spodního prádla a dostane pokyny, aby je pořád nosil. Oděv se má nosit na těle a ostatní spodní prádlo na něm, aby tě chránilo. Je to jako nosit králičí tlapku. Je to pověra. Patroni přecházejí přes nádherné sály do místnosti, kde se na filmu uvádí mormonská verze stvoření. Patroni poslouchají, jak Lucifer učí Adama a Evu, že žádným jiným způsobem nezískají vědomosti, než neuposlechnutím otce a snědením ovoce. Adam zjišťuje, že zástěra, kterou nosí Satan, symbolizuje Satanovu moc a kněžství. Lucifer dává pokyn Adamovi, aby si udělal zástěru z fíkového listu, aby tak zakryl svou nahotu. A pak si máme my, chrámoví patroni, obléci své vlastní zástěrky z fíkového listu a nosíme je po zbytek obřadu. Proč nějaké boží dítě musí nosit zástěru, která je symbolem Satanovy moci a kněžství, se žádný chrámový patron neptá. Mormoni jsou dokonce pochováni v chrámu se zástěrou jako nejdůležitější částí celého oblečení. Jako část obřadu přijetí i všichni chrámoví patroni zpívají Pale Ale. Zatímco dělají gesto podřízenosti, říkají nám, že je to převzato z Adamovy modlitby v zahradě Eden, kterou Lucifer vyslyšel. I jakýkoliv je význam Pale Ale, Lucifer má moc vyslyšet tuhle modlitbu. Aby se mormon mohl zúčastnit těchto obřadů, musí být prohlášen za způsobilého mormonskými vedoucími. Být způsobilý znamená platit plně desátky, odříkat se kávy, čaje, alkoholu, tabáku a souhlasit s nošením svatého mormonského spodního prádla 24 hodin denně. Když už je v chrámu, mormon prochází sérii rituálů přímo převzatých ze skotského rituálu zednářství. Joseph Smith se vážně zajímal o zednářství kolem roku 1840 a ve skutečnosti zednářská lože v Illinois byla založena v roce 1842 v březnu pod jeho přímým vlivem a kontrolou. Když jsem studoval oba předměty, uvědomil jsem si, že přísahy, tajná slova, znamení, zvláštní tleskání, vše, co jsem jako mormon dělal v chrámovém rituálu, vše pochází ze skotského obřadu. Znamení se dělá zvednutím pravé ruky. První znamení kněžství představuje to, že si dáš přeřezat hrdlo od ucha k uchu a dáš si vytrhnout jazyk z kořenů. Vykonání pokuty se děje tak, že si pod levé ucho dáš palec, přejedeš rychle palcem po krku k pravému uchu a spustíš ruce k boku. První znamení Melchisedechova kněžství představuje to, že si dáš rozpárat břicho a necháš si útroby vylít na zem. Vyjádření teď bylo změněno, aby bylo méně urážlivé, ale každý patron stále přísahá, že než aby vyzradil tahle tajná slova a gesta, bude raději zabit kněžími. V celé židovsko-křesťanské historii neexistuje taková přísaha, kromě přísah pohanského a okultního původu. Mormonismus učí, že existují určité věci, které krev Ježíše Krista nesmije. Musí být prolita vlastní krev mormona. Můj pradědeček byl jedním z těch, kteří jsou známí jako ničící andělé nebo danajové, kteří probodávají hrdla mormonů, kteří urazili mormonismus. Některé hříchy, za které v minulosti museli mormoni prolít krev nebo dát si probodnout hrdlo, bylo cizoložství, krádež nebo sňatek s černochem. Snad nejnebezpečnějším hříchem bylo přísahat v mormonském chrámu a přísahu nedodržet nebo nežít podle smlouvy.
Myslím, že nejtragičtější ze všeho bylo, že otcové pronásledovali své syny a zastřelili je v sedle, protože byli vinni odpadlictvím. Pokoušeli se opustit údolí Slaného jezera a uniknout před mormonismem. Mormonská církev v Utahu již nemůže praktikovat krevní oběti kvůli zákonům státu. Avšak věří, že jednoho dne opět tyto praktiky zavede. Praktikuje se dnes v mormonské církvi krevní oběť? Krevní oběť je doktrína, že existují určité hříchy, za které nemůžeme získat odpuštění. Nemůžeš si získat zpět právo, aby ti bylo odpuštěno a musíš za ně prolít svou vlastní krev. V počáteční době mormonismu mnoho a mnoho lidí proti své vůli prolilo vlastní krev, aby mohli být usmířeni za své hříchy a mohli vylít svou krev na zem. Tak se krev stane vonícím sladkým aromem pro Boha, aby jim odpustil. Účastní se obětí a praktikují je, například Le Baron Group. Právě nedávno bylo mnoho lidí zabito při velkém vyvražďování spojeném s krevní obětí, protože opustili kult. Co můžeš říct o okultních symbolech, které jsou kolem chrámu? Opět, pokud se zajímáš o pohanství a snažíš se vypadat jako křesťan, ale ve skutečnosti si pohanem, nemůžeš si postavit kříž. Proto v mormonském kostele ani v mormonském chrámu nejsou kříže. Ale můžeš tam najít pentagramy, Mindisovu kozu, obrácenou pěticípou hvězdu, to vše najdeš všude kolem mormonských chrámů. Jsou to okultní symboly a jsou na všech dveřích. Vševidoucí oko, tajné skřížení rukou, všechny druhy věcí, různé fáze měsíce a astrologické symboly jsou všude na mormonských budovách. Nosil jsem posvátné spodní prádlo mormonské církve po mnoho let a moji vedoucí mi řekli, že když obnosím jeden pár, mám sebrat okultní označení na prsou, pupku a kolenou, rozstříhat je nůžkami a spálit, což je okultní praxe. Zajímavé je, že když to uděláte, plameny vyšlehnou 2 až 3 stopy do výšky. Bylo to strašné. Mysleli jsme si, pohledni na sílu Boha. Ale to nebyla boží síla, Carol. To byla síla démonských mocností, které byly v tomto talismanu. Byl jsi v mormonském chrámu. Jaké síly tam podle tebe při obřadech působí? Pevně věřím, že Lucifer je bohem mormonského chrámového rituálu. Je to evidentní v každém ohledu. Stál jsem v mormonském chrámu s palcem na hrdle a přísahal jsem, že si dám přeřezat hrdlo od ucha k uchu, pokud prozradím tajemství. Ježíš Kristus, Bůh křesťanství, by nikdy od věřícího nežádal podobný druh přísahy. Lucifer ano. A na co si pamatuji z chrámového rituálu velmi dobře, je to, že když Adam a Eva vyšli ze zahrady Eden, postavili oltáře v neobydleném a smutném světě, jak ho nazvali. U tohoto oltáře Adam poklekl a nosil své posvátné spodní prádlo, nosil znamení kněžství, čtverec a kompas svobodného zednářství, nosil svou zástěru a volal k Bohu: O Bože, slyš slova mých úst. A Lucifer mu odpověděl a dal mu vědět, že on je Bohem tohoto světa. Věřím, že i když se to učí promyšleným způsobem, dokazuje to, že Lucifer je skutečně Bohem mormonismu. Pamatuji si, že později při obřadu jsem stál u jedné bílé opony, do které se zařezává čtverec a kompas, a pamatuji si, že jsem natahoval ruce až po ramení klouby, až po ramena a objímal jsem muže, který prý má být pánem. A tady jsem. Odevzdávám celou svou duši tomuto Bohu. Moje ruce jsou úplně ponořeny ve znameních, o kterých dříve Lucifer řekl, že jsou emblémy jeho moci a kněžství. Vidí někdo během těchto rituálů okultní bytosti? Všude v mormonském chrámu jsou okultní bytosti. Mormoni si myslí, že je to skvělý zážitek vidět nějakou duchovní bytost, procházet sály nebo se vznášet. Zvlášť při křtu za mrtvé se to stává mnohokrát.
Po stranách jsou vidět celé skupiny lidí, duchovních bytostí. Když mormoni křtí každou osobu prostřednictvím zástupce, ta osoba mezi duchovními bytostmi zmizí a oni si myslí, že je to skvělý boží zázrak. Jsou to ale démonští duchové, které tu lidé vidí, a to je přivádí hlouběji a hlouběji do tohoto mystického rituálu. Ironií na celé věci je, že říkají, že je to křesťanské a sami se představují jako křesťanská církev. Je to ale tak vzdáleno od křesťanství, jak jen může být ta nejhlubší, nejtemnější hinduistická praxe. Ale jak se mormonům podařilo obalit tento druh okultního chování do křesťanské fasády? Protože nemluví pravdu. Oni nezaobalují to, co dělají, ale ukazují pouze to, o čem si myslí, že lidé chtějí vidět. Mluví o štěstí jako o večeru v rodinném domě, o tom, že rodiny jsou na věky, mluví o tom všem v televizní reklamě, která ukazuje otce, který miluje syna a mluví s manželkou, ale nepoví vám, že když se nedíváte, tak komunikují s mrtvými. Během chrámového obřadu je luciferské dědictví posíleno zvláštním příběhem, ve kterém Lucifer nosí vyšívanou zástěru, která symbolizuje jeho moc a autoritu. Lucifer nařizuje Adamovi a Evě, aby si udělali podobné zástěrky, chrámovým mormonům se pak dá pokyn, aby si oblékli stejné zástěry. Mormoni se dokonce žení a také jsou pochováváni v těchto zástěrkách, které představují Luciferovu moc. Majíce autoritu, klademe ruce na tvou hlavu, která se narodila kvůli Johnu Kimbalovi, který je mrtvý. Zdá se neuvěřitelné, že identické chrámové rituály se provádějí stejným způsobem za mrtvé i za živé právě s někým, kdo zastupuje nebožtíka. Spiritové, která je mrtvá. Mormoni mají povinnost vypátrat historii své rodiny, aby jejich mrtví příbuzní mohli být obráceni na mormonismus v hrobě. Proto církev vlastní a provozuje největší genealogické centrum na světě se sídlem v Salt Lake City. Náš živý prorok nám řekl, že církev má 3 cíle. Jeden je zvěstovat evangelium, o kterém jsme mluvili, další je zdokonalit život svatých a třetí je vykoupit mrtvé. V důsledku toho se aktivně podílíme na výzkumu jmen a míst nebo dat narození našich rodin jako i jiných smrtelníků, které můžeme sehnat. Provedu výzkum, pak vezmu jejich jména do chrámu, dám je pokřtít a dám je označit v domu Pána jako rodiny. Manželka Chuck Sacketta Dolly byla specialistkou na výzkum genealogií pro mormonskou církev. Pomohla tisícům lidí najít své mrtvé příbuzné. Po mnoho let jsem byla mormonskou poradkyní pro rodokmeny. Pravidelně mě navštěvovali duchové mých mrtvých příbuzných. Díky intenzitě svých zážitků jsem nebrala v úvahu biblická varování před komunikací s mrtvými. Nikdy mě nenapadlo, že to jsou ve skutečnosti démoni nebo podobní duchové. Věřila jsem totiž, že jsem doslova jejich vykupitelkou a že na mě záleží jejich věčné spasení. Proto jsem musela zůstat hodna chrámu, ať to stojí cokoliv. Co se požaduje? Tajná jména a mystická znamení mormonského Melchisedechova kněžství jsou ukázány patronem zaměstnanci, který zastupuje Pána za oponou. Představ ji u opony a její požadavek bude splněn. Co je to? První znamení Áronova kněžství. Má jméno? Má. Lidé, kteří projdou těmito obřady pro sebe nebo v zastoupení pro mrtvé, zakouší obrovský pocit moci. Ti, kteří si úspěšně zapamatovali kombinaci tajných jmen a skřížení rukou, se cítí zodpovědní za poskytnutí věčné spásy pro sebe a mrtvé, které zastupují. Spasení skrze Ježíše Krista považují chrámoví mormoni za naprosto nedostatečné pro dosažení své osobní spásy nebo božství. Průvodní zaklínadlo je klasickým okultním rituálem podobným zpěvům při čarodějnictví, vůdů, uctívání satana a pohanských obřadech plodnosti. Moc kněžství ať je nade mnou a nad mými potomky po všechny generace a po celou věčnost. Správně. Chrámoví patroni vzývají okultní kněžské síly a odevzdávají se spolu se svými rodinami a budoucími generacemi do jejich moci.
Prosím, ať mluví s Pánem za oponou. Chce teď vstoupit do jeho přítomnosti. Ať vstoupí. Další stránkou nekřesťanské povahy mormonismu je skutečnost, že ani jeden kříž se nenachází uvnitř nebo na mormonském chrámu. Ale pentagram, hexagram a kozí hlava, které jsou nejvyššími satanskými symboly, byly hojně používány v raně mormonské architektuře. V Salt Lake City u návštěvního centra Los Angeles stojí velmi pokojně vyhlížející socha. Je snad nejvýznamnější dominantou chrámového náměstí. Představuje slepou hloubku mormonské hereze. Představuje Adama a Evu, jak klečí při oltáři. Na oltáři je jejich oběť z ovoce a zeleniny a po boku jim sedí šťastné jehňátko. I je to oběť Kaina, kterou Bůh odmítl ve 4. kapitole Genesis. Pro mormonskou církev dnes pracuje téměř 30 000 misionářů. Misionáři mají pokyny, aby pokud mluví o mormonské doktríně, používali křesťanskou terminologii. Potenciální konvertité mají dojem, že mormonismus není nic jiného než lepší forma křesťanství. Dobré odpoledne, paní. Chtěli bychom vám povědět o církvi Ježíše Krista posledních svatých dnů. Úspěch je fenomenální. Mormoni tvrdí, že křtí nové konvertity každé 3 minuty. I když téměř všechny mormonské věrouky a rituály jsou v přímém rozporu s křesťanstvím, mormonská církev je schopna přilákat přes 3/4 svých nových konvertitů z křesťanských církví. Mormoni se učí, že mormonský Ježíš se možná vrátí na zem a založí své sídlo poblíž Independence v Missouri, které bude známé jako Nový Jeruzalém. Mormoni mají uskladnit potraviny a zásoby na 2 roky. Ty jim pomohou překonat následující období nepokojů. Mormoni se učí, že v posledních dnech před Kristovým návratem bude ústava Spojených států viset na vlásku a v pravou chvíli bude zachráněna staršími mormonské církve. Vláda Spojených států se má stát teokracií v čele s vedoucími mormonského kněžství. Tehdy bude opět nastolen jednotný řád. Plán nové vlády bude požadovat, aby veškeré vlastnictví a majetek byly přepsány na mormonské kněžství. Církev pak přerozdělí bohatství těm, kteří jsou za dobře s mormonskými úředníky. I jako přípravu na to si církev již zajistila velký počet vládních úřadů vysokého stupně. Mormoni mají teď klíčové postavení v Bílém domě, ve vládě, kongresu, na ministerstvu zahraničních věcí, v Pentagonu, FBI a CIA, jakož i ve státní a místní vládě a v zákonodárství. Mormonská církev považuje své politické zájmy za prostředek nastolení jednotného řádu, který má pomoci zvěstovat království Boží. Jsem rozčarovaná a smutná, že jsem 31 let dala mormonismu a věřila jsem, že nemohu jít do nebe bez souhlasu Josepha Smithe. Chci, aby si mormoni uvědomili, že Ježíš zemřel za všechny mé i jejich hříchy, že nikdo z nás nepotřebuje Josepha Smithe, krevní oběť, chrámový sňatek, nosit chrámový oděv nebo jiné věci, které mormoni přidali k požehnanému příběhu Syna Božího. Bible jasně varuje, abychom nepřidávali ani neubírali nic z Božího slova. Písmo nám říká, že pokud by si někdo troufl přidat něco k tomu, co už Bůh zjevil, bude to pro něj mít vážné následky. Ježíš také řekl, že on je bránou do ovčince a ti, kteří se budou snažit vejít do ovčince jiným způsobem než branou, to jsou lupiči a zloději. Pokud nějaký náboženský systém tvrdí, že věrnost tomuto náboženskému systému je nevyhnutelná pro vstup do Božího království, má jiné evangelium než to, které hlásal apoštol Pavel. A Pavel varoval před těmi, kteří budou hlásat jiné evangelium než to, které od něj přijali.
Musíme být opatrní, abychom nepřidávali nic k Božímu slovu. Musíme být opatrní, abychom se nepokoušeli vejít do ovčince jinak než branou Ježíše Krista skrze víru a úplnou důvěru v něj. Po všech varováních, které Bůh dal Izraeli ohledně uctívání falešných náboženství, se Izrael přece jenom odvrátil od Boha a zajímal se o odporné praktiky pohanských náboženství. I my musíme být dnes ve střehu, abychom nebyli vinni jako Izrael za to, že jsme se odvrátili od živé cesty za Kristem k jinému způsobu, jak vstoupit do nebeského království. Uvnitř nás je Bohem vytvořená prázdnota. Dlouhé věky se člověk snažil naplnit tuto prázdnotu věcmi tohoto světa, ale jen vztah k našemu Stvořiteli nás může plně uspokojit. Jeho svatá písma odhalují způsob, jakým můžeme být smířeni s Bohem, a to skrze oběť jeho syna, Ježíše Krista. Jmenuji se Chuck Smith a já jsem Carol Matriciana. Nashledanou při dalším vydání Pohanské invaze.